OK, nazdar lidi, zdraví vás Davis u novýho videa na slibovanou Crysis 3. Jak se teda říkal filmovanáčce, budu točit všechny jiné hry, kromě Minecraftu. A já si myslím, že teď už to nemá cenu vůbec okecávat a můžeme se vrhnout do hraní. Takže kampaň, já už jsem samozřejmě hru dohrál, takže tak nějak vím, jak se to ovládá, jak se to dopadne a tady ty blbosti. Takže uvidíme, jak se nám to bude dařit. Takže start. Ale sakra. Dáme si vojáka, protože to docela je tak těžký. I jo. Ne. Tak, teďka by mělo být video. 23 years ago, the alien Seth invaded our world. We stopped them. I stopped them. But the Cell Corporation seized the opportunity, stepping into the power vacuum, quickly growing in size and influence to the brink of world domination. Cell took us all by surprise. Even me. They call me Prophet. And I'm the only one who knows what's coming. Cell are not the real threat to our world. The most powerful alien, the Alpha Seth, still lives. He showed me a glimpse of the future. He knows what drives me, what I believe. That being a good soldier comes down to one thing, to one single question. What are you prepared to sacrifice? Remember me. When they came to me with the nanosuit, I sacrificed Lawrence Barnes, the man I was, to become Prophet. When my own flesh and blood held me back, I sacrificed that too. Replaced it like a spare part. Victory costs. Every time you pay a little more. I saw a glimpse of what's coming. And there was nothing left of me to stop it. When the greatest combat machine fails, what do we do then? What do I do? Jo, tak tohle přesně Crysis 3. Nanoblack a různý další takový serepetičky. Doufám, že všichni ví, co bylo v minulých dílech, protože jsem to na začátku nedal. Teďka bude ještě jedno video, takže... Wait. Ano, takže toto jsou naši kamarádi rebelové, který se nás momentálně snaží osvobodit. Tohle je ten bez té masky, to je Psycho. Ten, co jsme se sem setkali v prvním dílu, ten byl s námi kamarád taky s Nanoblackem, ale dozvíte se, proč pro něj přišel, nebudu to spoilovat.
Taky bych chtěl takovýhle věcičky. A tohle jsme my. Nebo spíš za koho teda budeme hrát. Lebum. Dobrý, takže tohle byl základní takový intro a my se můžeme pustit přímo do hry. Jo, dobrý, špatný, dobrý, špatný. Jedna z toho určitě. Tady se to možná bude ještě trošičku kousat, když teďka 30 fps je docela pohoda. Nebo na 30 trochu něco. Ale pak až budeme hrát později, protože tady je to docela náročný. Ale pak až budeme hrát později, synka se na stejný detaily a nesekala se to. Jo, tady vlastně. A pak už by to mělo být v pohodě, až budeme v těch dalších trošku lokacích. Teďka možná bude to občas trošku se kousat. Ale... to je v pohodě. Koukám, že teďka to ani nekouše, že to je docela plynulé. Ono to ani nejde poznat v tom dešti, jestli to trošku kouše. Tady máme zaměřovač, co to je, ústěvá brzda, tlumič, ústěvá brzda, tak. Jsou nějaký special náboje, co to je, explozivní munice. Tak, jdeme. Ta pistolka je vypadá hodně blbě, ale já si sundám ten mířič. Ten je takový docela jakože, nevím, mě se s ním špatně střílí. Ty kopuly potom budem, tuším. Tuším. Nebo si to aspoň myslím. Měli bychom tam být takový zavřený, to je ten New York. Ten zničený New York. Tak jo, otevři to Psycho. Neboli Michael Psychos. No, jo, tak se jmenuje Michael Psychos. Čas nasadit tlumiče. Ach jo. We're walking straight to the front door. Surprise is gonna be our only chance. Jo. No one's crazy enough to give this a go. Kvéčko je zbroj. Nic jiného už tady prakticky nepotřebujete. Ne, to jako v prvním díle. Ale... přebínáte si vlastně mezi dvouma režimama maximálně. Tam jsme si přepínali mezi... čtyřmi? Pěti? No, nějak tak. Mezi buď čtyřmi nebo pěti. Mám takový pocit, že se mi to moc nechce dělat s tiltem. Takže já nerad to dělám s tiltem. Navíc je to docela, asi to musí být i nudný na tom videu. Si myslím, že to bude docela i nudný, takže já to vezmu trošku rychleji, když to maskování tak trošku rychleji. Že to nám lehce nevyšlo. No dobře, hele, tady nám. Pohoda, hoši, pohoda. Mrtvej. Já jsem to zabiju, ty jsi taky tuhej. Já mám takový pocit, že to možná trošku moc křičí. Zvuk. Použít. No, to je lepší. Ale, co tady děláš? Jdeš domů. Kde jsi Psycho? Jsi asi někam zalez, bože. To je úplně normální. Ale, co ty tady děláš? Co si myslíš o sobě? Není tady něco? Zatím daleko, ale nemocná používám docela často, hele. Taký data.
To se nikdy nečtu. A už pozdě jsem dal mezi escape, nevadí. Kašlat na to. A použije to předmět. Jasně. Tady jsou nějaký šachty. Ej, čo tak. To nemůžeme, já bych si tam docela rád pohrál s turbínama. Nejde upravit, linka. Technický zaměřovač, vyžení dvakrát. Puškový, laserový. To dělá. Aha, tak to nechci, fakt že jako ne. Tam se dá takový tlumič. Zaměř. Ježišmarja, ne, termovizi, fakt ne. To fakt nechci. Mně přijde jako strašná věc. Aha, je stejná. Jo, a tady možná bude ten kámen úrazu. Protože tady se mi to loklo na 30. Ne, dobrý, už. Protože nebude asi kámen úrazu. Protože tady se mi to před, když jsem to natáčel, se trošku sekalo. Takže to natáčení mi docela pomůže. A tady jsme dostali úplně bombová věc. Luk. Sice to není úplně to nejlepší. Tady možná je to přes trošku lepší zbraně, ale ten luk opravdu, když se umíte trefit, což já neumím, tak je to docela dobře smrtící zbraň. Takže určitě využijeme. Aha, už začaly ty seky. Lagy. Když se podíváme skrz okno. Což jsem teda nepochopil. Vždycky, když jsme se podívali skrz okno, tak... Jo. Podívám se skrz okno. Dobrý. Jo. A tady to bude trošku kámen úrazu. Aha, kde je Včko? Tady je Včko. Jeden dole. Ten za druhým. Tady to dáme ještě stilt, aby jich tam nebylo za stolik. Pojď, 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 pojď. Tak, vidíte? A jednu ránu. Bombová, Tak bombová zbraně tohleto. Já to si jdem ale na max, protože to má pak největší účinnost. Tak jo, hoši, jdeme si hrát. Trošku si pohrajeme, ale tady je trošku nepříjemný s těma lagama. Ale jak říkám, to už pak nebude následovat. Ta felina je taková nepřesná, se mi zdá. To jí ani pak v těch dalších částech hry moc nepoužívám, já spíš používám buď Skarko, nebo Skaraba, anebo potom to Grendela, jestli znáte teda. To je taková docela hodně dobrá proti těm sefům, na který narazíme. Doufám, že všichni vím, kdo je sef, nebo kdo jsou sefové. To jsou takový ty zrudičky. Jasně, mám super skok. Ne, nemám super skok. Nemám. Nemám super skok. Mám, ale neumím ho používat. Ach jo. Za co, bože. Tak to uděláme rychle. Na který mi luk? Na trojce. Takže... Idiote. Boxujeme pod pásavku. Kde je tam ten? Tady. Sílu nátahu ještě. Tak. A jdeme na ně. Takže kde jste, hoši? Tamhle jeden dole. Pojďte, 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 kde jste? Chci trošku zastřílet. Rádu. Tamhle jeden, tamhle druhý. Ani trefit se neumí. Tady ty... Jednotky sel, oni nejsou až zase tak dobrý, jo. Oni jsou docela jakože lamky. Ale až narazíme na ty sefy a na třeba takový ty lepší sefy. Takže AKA sonický tank. Tak to je trošku bohubý. Tak, teď jsme to vyčistili celku dosti rychle. Či jsem rád. Tady jsme se trošku z té lagovací oblasti. Ale tohle byla asi jedna z těch nejnáročnějších zón, který jsme navodkali, takže když se mi to držela těch 30, tak zhruba 30, tak je to v pohodě. Jaj.
Tohle jsem se lekl z začátku, ale jakože fest. Co je? Ne, Psycho, ty jsi mě uvěznil. Dobrý. Tak. Tamhle už nám něco vybuchuje. A je to sakra hezký. To byly asi ty. Jo, to byly ty naši kamarádi. Prakticky, asi. Doufám, teda, aspoň si to myslím. Pojď Psycho, otevři to. Jo, aha. Je to hackování. Je to hezká věc, ale po další době vás to začne trošku nudit. Jo, tohle jsme hackli, takže jsem dolů. Jo, oni už mají po funuse, hehe. To si myslíš ale hodně blbě, kamaráde. Samozřejmě to asi každý ví, ne, že budeme bojovat se SFIP, takže nemá cenu dělat jako, že CFV neexistují, že CFV jsou mrtví. Nechci nám na vizi. Když Psycho, nekoukej na sebe. Jsem hlavní já. Tyva, rýmu zase. Jo, najdi si ho, ale pozdějiš. Víš, já tady točím video, víš, to je, já bych potřeboval, abys jakože otevřel ty dveře. Dobře, tak si hraj s touto plazmou, já jdu zatím někam na vandr. Otevře ty dveře. Otevři! Sakra, kde je Včko? Tady. Pojď Psycho, dáme si souboj, co? Ne? Nedáme? Ne, se bojíš. Kdy to stalo? No, hurá! Hurá, bože. Jo, ti se. Ash? Si s tím Ash vyberete Luke. Tohle to bych řekl, že vymyslel další psychopat. Protože by to snad měly být čísla, ne? Říkám, cashu na stealth. Jo, možná to má nějakou cenu, protože tady bude mít nepřátelských jednotek. Ale fakt jako... Na první se mi nechce hrát stealth. Takže mě to tak nějak moc nebaví hrát stealth. Ukaž se. Ahoj. Joshi. Bylo mi ctí s vámi nesoupeřit. Tak, já si dáme maskování. To nám velmi pomůže na hacknutí toho, hele. To nám vždycky nejradši, jestli někam dostanete a pak to jenom takhle přijdete k tomu a hacknete to a... A má hned po prdeli. Já jsi na plánu, já ti rád jsi na plánu. Tudy. Já jsem se chtěl přehled. Čiže mám tu mapu. Co je? Nějaký skener? Jo, tady je někde skener, tady to je skener. Co nevím, proč mě to pustilo. Jo, kávoltka. Fuck hell yeah. Toto je zbranička. Toto je zbraň, jak má být. Fuck. Už ho bájo sen zap. Moc dobrá zbraň. Zvlášť pak tomu třeba čas na sefy. Je to jakože au. Zase sakra. Toto je špatné. Já bych možná řekl, že tohle tu část už bychom si mohli nechat na příště. Dobře. Ty krása. Tady když jsi na tomhle místě, tak mi totálně kusím FPS na 20. To je zajímavý. No to je jedno. Takže pro dnešek se s vámi loučím a čus!